Olivere, opět se setkáváme na gala večeru bojových sportů, tentokrát Patron Boxing Fusion League. Tak co ty jakože koukáš zatím, chytáš se do klece? Tak mě to strašně baví a dneska jsem měl svůj první boxový trénink se Sandrem. A objeví se i ty v té kleci, nebo ne, už trénuješ, zatím dopadlo se v pohodě. Zamakeupovali jsme to. Ale ne, asi neobjevím, jako spíš tak jako, že mi to přijde kondičně úplně skvělý a borce respektuju strašně, který to dělají. Hele, když jsme u toho make-upu, tak ty si nedávno zveřejnila své sociální sítě video, jak se maluješ, hrozně se to řešilo, jak ty, maluješ se? No právě, že to byla jako prohraná sázka s Claudem, že jo, ale mně přijde, že se řešilo, že se maluju a už se pak nikde neřešilo, že to byla ta prohraná sázka, takže klasicky. Opět moje prohra, jako. Hele, ale ty jsi zároveň prošla teďka velkou proměnou a ty jsi schodil vlasy, tak jak to rozhodnutí přišlo? Jak se říká, už jsou hadi z hlavy dole, takže měl jsem to 6 let takhle a jakoby chtěl jsem nějakou změnu, změnil jsem se hodně jako člověk, myslím si i jako po psychický, fyzický stránce a byly tam nějaký vzpomínky, které jsem se chtěl prostě zbavit a všechno a prostě odstartovat novou éru všeho, takže tak. Odstartovat novou éru, tak je tady někdo, s kým startuješ? S Claudem. S Claudem. Yes. Zároveň, Love Island, už to proběhlo, tam se lásku nenašel, tak jak se ti daří, jaka mimo Love Island, mimo vilu? Ale já jsem si tam tady odnesl super zkušenosti a vlastně teďka potom, jak to celý bylo takový zapeklitý, tak spíš ani moc lásku nehledám, že spíš jako užívám tohle života, protože to bylo všechno tak zamotaný, že si spíš teďka jako užívám z toho single života. Mladistvej single život, že? Ano, ano. Děkuji ti. Taky děkuji.